Tamara má problém se svým 46letým přítelem. Vyžaduje intenzivní soulož a dlouho mu trvá, než vyvrcholí. Píše mi Tamara. Ahoj Julie, jsem absolventka tvých 2 kurzů. Teď mám nového přítele 46 let a má problém s erekcí a dokonce i ejakulací. Erekce není plná, občas i povolí. Ejakuluje po dlouhé době jen v pozici žena na koníčka. Navíc musím nasadit opravdu rychlé tempo a musí se plně na sebe soustředit. Rukou má ejakulaci dříve a penis nemá plně stopořen. Potíže měl i v předešlých vztazích. Žil déle, bez partnerky, ale máme se rádi, jsme schopni velmi otevřené komunikace, takže prosím o dobrou radu. Tamaro, v tom dopise to není úplně přesně řešeno, takže já jako obvykle musím být telepát a musím si domyslet, že si asi přeješ, aby to tvému příteli teda trvalo o něco kratší dobu a aby na něm nemusela tak šíleně hupsat, než se jak si udělá, že? No, dobře, nejdřív si ale řekneme, kde je doopravdy zakopaný pes a s čím by bylo opravdu potřeba pohnout. No a pak pro tebe mám samozřejmě jak jinak pár tipů, jak a co s tím vy oba můžete dělat, aby se to alespoň trošku zlepšilo. Vlastně úplně ze všeho nejdřív potřebuji říct jednu věc. Tahle situace, příklad z praxe, krásně ukazuje, jak je náš oblíbený, tedy ten preferovaný masturbační styl, pokud máme jen jeden a máme ho hodně zažraný, tedy mnoho let je neměnný, jak je to vlastně zvyk, jak je to vlastně ta železná košile, která nás drží někde jako nějakým stereotypu, který vlastně je pro nás potom s léty velmi obtížné měnit. No a dokonce to hezky ukazuje, jak se vlastně i muži snaží tenhle svůj preferovaný masturbační styl pokud možno promítnout do těch sexuálních zážitků s partnery. Já očekávám, že to bude to, co se nám automaticky v tom sexu s partnery bude dít. Muži k tomu mají větší předpoklady tohle zažívat, protože jejich způsob masturbace se často velmi podobá tomu, co se s jejich penisem děje při souloži. Nicméně i na tomhle příkladu je krásně vidět, že ne vždy ten preferovaný masturbační styl muže, to jak si to muž rád dělá, se perfektně odráží v tom, čemu oba dva partneři říkají sex. Více o tom mluvím v poslední kapitole své knihy, kterou právě píšu a kde se dovíte spoustu důležitých věcí, které bychom o masturbaci měli podle mého vědět už ve 12, ve 13 letech. Ten preferovaný masturbační styl nebo ten masturbační stereotyp je něco, co náš mozek a nervový systém považuje za velmi přirozené. Určitě by stálo za to, jako první věc, kterou by mělo smysl vyzkoušet, požádat tvého muže, aby se pokusil několikrát sám masturbovat třeba ve stoje. Jako změnit jednu věc, jeden ten parametr jeho běžné masturbace, jenom jednu věc měnit. To je strašně důležité, aby to ten mozek vůbec stihnul chytit po těch letech, kdy je zajetá jaksi nějaká vyjetá kolej, jo? A aby vlastně s tou změnou dokázal nějak pracovat, tak je fajn, aby tvůj partner zkusil změnit třeba jenom jednu věc, jo? Jednu tu polohu konkrétně. To je taková docela věc, která bývá někdy obtížná na přizpůsobení se, takže aby zkusil třeba masturbovat 3krát až 5krát za sebou ve stoje a vyzkoušel si, jak to vlastně funguje v jiné poloze. No pak by samozřejmě přišly další kroky, kterými by se tvůj partner mohl naučit třeba 2-3 další způsoby, jak masturbovat a určitě by ho to nějakým způsobem vysvobodilo z té železné košile. A nebyl by tedy stresovaný rozhodně v průběhu toho vašeho zážitku existencí jenom jedné správné cesty a nestrácel by tak rychle to vzrušení a nestrácel by díky tomu tak rychle tu erekci. No, No, tohle je cesta, která bude pracovat jenom s jeho neurony, s jeho mozkem, s jeho výbavou v hlavě, s jeho orgasmickou odezvou, takzvaně. Ale co ty, jak mu můžeš pomoci, Tamaro, ty sama? Jak mu můžeš pomoci ty zajistit lepší stimulaci jeho mozku a ne genitálí, kde už to teď teda předpokládám je z tvojí strany na maximum? Toť důležitá otázka. Na tu ti odpovím hned v pokračování tohoto videa na www.sex.cafe.cz, kde po zaregistrování najdeš plnou verzi tohoto videa, můžeš se v pohodičce dokoukat až do konce, dostaneš přístup na týden zdarma k 20-hodinovému archivu, kde máme spoustu dalších informací, je tam spousta videí, typů, triků, i co se problémů s erekcí týče, různých inovativních objevů v této oblasti, je tam řada opravdu zajímavých věcí. A vy všichni ostatní, kdo se díváte, nejenom Tamara, pokud nás chcete podpořit, pošlete nám 99 korun, my vám za to dáme přístup na 60 dní a vy se z téhle databanky můžete celé 2 měsíce učit a inspirovat a dívat se na různá videa s partnery a zkoušet. Hned prostě si udělat třeba takový kreativní večer a hned si vyzkoušet několik cvičení z našeho videa, abyste byli o něco možná eroticky na tom bohatší a abyste mohli svým způsobem svůj erotický život stále zlepšovat a dělat ho šťastnější a spokojenější. Tak, pokud se nechcete dívat, budu se s vámi těšit příští týden zase na viděnou. A ty, Tamaro, se s námi dívej dál, protože já ti teď řeknu naprosto konkrétně několik tipů, co z kurzů by ti mohlo u tvého partnera fungovat, pokud má problémy jak s erekcí, tak i s delší dobou k ejakulaci. Jdeme na to!